to. Tak, zapnul jsem nahrávání, takže vás vítám, vážení přátelé, kamarádi, na dnešním webináři, které se odehrává hned po druhém dni po návštěvě v Dubaji, v Šaržě, kde máme naše inovativní Skyway centrum, kde se nám tvoří první reální adresný projekt. Já bych tedy přešel k prezentaci. Přeběhl bych ji tak nějak rychleji. Samozřejmě víte, co Skyway už v dnešní době je, co nám přináší, co nám ukazuje a hlavně, jaké řešení je pro naši zemi a planetu potřebné. Jsme dopravním systémem takzvaně 4 v 1. Jak vidíte na estakádě, a musím si tady vzít střelku, jak vidíte, tak na této pevné estakádě můžou jet jak závěsné, tak nadvěsné systémy. Náš projekt řeší globální multifunkční dopravu. Je to od nákladní, osobní, rekreační, meziměstské až vysokorychlostní dopravy, které jsou naší dopravou řešeny. Jsme globálním projektem na celém světě. A kdo za naší technologií stojí? Autor je Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vědec, vynálezce, spousty patentů, které nyní i teď plynou zpátky jako ochranná zpětná značka ze Spojených států, z Japonska, z Ruska, z Číny. Veškeré tyto ochranné známky, které teď jsou s naší dopravou spojeny, tak plynou zpátky. Více jak 150 vynálezů a patentů. Ale teď si to vemte, je to v oblasti stavebnictví, strojního inženýrství, elektrotechnického a chemického průmyslu, v bioinženýrství. Tento pán má mnoho více vzdělání, než si kdo může představit. 20 monografií, 200 vědeckých prací. Vyšla další vědecká práce, kdy byla představena na jeho narozeninách, 70. narozeninách, kdy byla představena další knižní publikace. Neštětné množství medailí, uznání z výstav, diplomů. Jedné o této bych se chtěl zmínit, která byla předaná v červnu 2017 v Praze v hotelu Ambassador. Trojská Riga se jmenuje, která je daná akademií, která uznává světové technologie, které přicházejí na svět, inovativní technologie, revoluční technologie. Jedeme dál. Vydání plánů a výstavby na ekotechnoparku bylo vydáno v roce 2014. V roce 2014 bylo spuštěných 15 etap takzvaným crowdinvestingem nebo crowdfundingem. Jak je na této plaketě vidět, je to finanční plán. První odrážka tady říká, že náš ekotechnopark bude stát něco kolem 300 milionů dolarů výstavba a byl spuštěný crowdfunding. Je tady i období roku 2015 až 2018. Je tady mnoho detailů a popisků, co v podstatě v těch 15 etapách je. A co už z těch 15, respektive z 13 etap vzešlo? Máme tady certifikovaný Unibike, máme tady Unibus certifikovaný, máme tady Unicar trojsekciovaný pro 18 lidí. Máme zde tady jako Skyway společností udělaný Unimobil pro handicapované lidi, plus i vozík pro handicapované lidi. A co je dalším představením, tak je vysokorychlostní Unibus na 500 km za hodinu, který byl představen v září 2018 na Inotransu v Berlíně, což je největší železniční výstava vůbec v globální dopravě. Máme tady 48-místní Unibus dvoukolejný, jak vidíte, jede na pevné estakádě. Další představení a už teď i spuštění v lednu 2019 Unywindu, dvoumístného Unywindu. Tento systém je připravený na rekreační a lyžařské oblasti, do horských oblastí. A co naše doprava přináší? No, přináší to, že se pohybujeme na větrné turbíny a na solární panely. Ocelové kola, které jsou místo pneumatik, a vedle těch ocelových kol, kde se pohybuje, nebo kde je energetický pohon, takzvané motokolo, tak spotřebově toto motokolo má v přepočtu z jakéhokoliv adekvátního paliva, tak v přepočtu má 0,35 litrů. A tady ta rychlost, která tady je, tak je skutečná. Vemte si, že se budeme pohybovat v prostoru, kde nikdo není, kde se nikdo nepohybuje, kde ještě tato technologie nikdo nikdy nevynalezl. Jsme v technologii, která mění život. A mění i ten pohled na tu dopravní infrastrukturu. Tento koeficient, který je vlastně zkonstruován tak, že toto kolo vyvíjí 99% úspěšnost v tom pohybu na těch našich ocelových kolejnicích. Tady je i samotné, tak jak je v tom reálném světě. Vidíte tady i našeho Anatolie Junického jako inženýra, vývojáře. Vedle stojí Michal Kryčenko, který je moderátorem Skyway společnosti od roku 2014, vlastně od základního kamene v Ekotechnoparku. Co naše doprava, co je tím i takovým tím základem toho, že my při pohybu 150 km za hodinu při 3 pasažérích máme tuto spotřebu. Jak říkám, nemáme ty pneumatiky, nemáme výfuk, nepotřebujeme soli na zimní období. Tak proti této pohonné jednotce, která je tady v popsáním 150 km a že má spotřebu 8,5 litrů, tak já v dnešní době tvrdím, že průměrná rychlost, pokud tedy budeme střídat ty rychlosti mezi městem, dálnicí, tak se dostaneme v průměru tak do 80 km za hodinu, tak tady to klesne tak na 5 litrů, ale nikdy se tato doprava už nedostane na technické parametry Skyway systému. Tady jsou první záběry z městské trasy, z Ekotechnoparku, z Ekofestu v roce 2017. Tady ta černá obrazovka, tam je 10 vteřinový přenos z mého mobilního telefonu, kde se moduly pohybovaly tak 5 až 10 kilometrovou rychlostí vedle nás, jak po pevné estakádě, tak po pružné estakádě a po nákladní dráze. Tady vidíte uprostřed, že je větrná turbína a solární panely, které jsou tou nabíjecí jednotkou pro naše moduly. A co ta naše doprava přináší? Komplexní řešení pro dnešní dopravní infrastrukturu. Máme jak městskou dopravu, doprava do 150 km/h. Je připravená doprava, kde v té Dubaji, v Šarže, kde už, jak víte, tak je asi 8400 pasažérů za hodinu jenom na městské dopravě. Pak máme nákladní dopravu, která se bude pohybovat do 120 km/h, kde v podstatě nasypání a vysypání těch materiálů, které jsou, tak se budou pohybovat v řádu vteřin a i tento proces se bude pohybovat v nepřetržitém provozu. Co se týče vysokorychlostní dopravy, máme už vyvinutý Unibus na 500 km/h. Je to realita, je to průmyslový vzorek, který se teď v dnešních dnech testuje. A další systémy, které jsou pro nás připravovány. Co se týče sociálních důsledků, já bych to tady shrnul do ušetření času a co do bezpečnosti naší dopravy, že tato doprava mnohem sníží kapacitu nehodovosti. Tady je ten hlavní ekologický důsledek, ekologický přínos naší dopravy, vůbec, co přinese Zemi, planetě, ovzduší. Nepřetrháváme ty podloží, neděláme obrovské vrty, to znamená, jak i ty půdní spodní vody. Nemáme ty posypové soli, nulové emise. O výfukových plynech jsem se zmínil, nejsou. Volná migrace živočichů, volný průtok podzemních i průtok, což jsem se zmínil, ale co já bych tady vypíchnul, tak je ta nízká spotřeba energie. Tady je napsáno paliva, dobře, je to v přepočtu jakéhokoliv adekvátního paliva. Máme velmi nízkou spotřebu energie, které naše vozy spotřebovávají tak zhruba ve 30–40 % a ten zbytek té energie se může dát do externí sítě. Jedna z důležitých uznání, která přišla pro Skyway společnost a pro pana Junického a zároveň i posvěcení naší dopravy, tak jsme dostali od jeho svátosti pana Dalajlámy v květnu 2017. Já sám za sebe teď v tuto chvíli, kdy můžu říci, tento projekt je spojen opravdu s vysokou, ale s vysokou energií a s vysokou frekvencí lidstva vůbec. Ti lidé, kteří procházeli i tím školením, jak možná víte a i se zmiňujeme na našich sociálních sítích, združilo toto školení více jak 100 lidí z celého světa. A to je tou i důležitou sounáležitostí a soudržností to, že lidé v tomto projektu poznávají to obrovské úsilí, obrovskou víru a vůli pana Junického přinést lidstvu změnu v tom dopravním světě. Vypíchl jsem jeden obrázek, kde je výstava v Rusku Doprava a logistika v roce 2017, kde byl prvně představený Unicar pro 18 míst. A mohl bych tady jmenovat a ukazovat spousty obrázků z výstav, z veletrhů, ale to bychom tady opravdu byli hodně dlouho. Jako každá společnost procházíme licencema, certifikacema. Jedna z těchto certifikací je, že jsme se dostali do Mezinárodní unie veřejných doprav. A co tato unie říká? No říká, že sdružuje více než 1400 dopravních společností a výzkumných organizací ve více jak 96 zemí světa. A jak víte, Skyway je ve více než 200 zemí světa. I kdyby tam byl jedinec, tak tam jsme. Ví o nás, vědí o nás. A určitě nasávají ty praktické vědomosti a dovednosti, co teď v tuto chvíli naše společnost Skyway Capital šíří po celém světě. Další věcí, co vlastně je jádrem a činností této platformy, tak je, že napomáhá při komunikaci s dopravními úředníky a zástupci médií. Co víc si můžeme přát? Je to únor 2018, jdeme dál, krok po kroku. A společnost ví, vždyť tam máme více jak 800 designérů, inženýrů, právníků, spojené v podstatě v jednu společnost. Takže ona ví, kterým směrem a v jaký správný čas se má udělat takovou nebo jakou věc v té naší dopravě nebo kde koho oslovit. Další certifikát, který je v rámci zdraví a managementu při práci v lednu 2019 a tato společnost Sai Global napomáhá organizacím světových značek, obrovských značek, jako je Coca-Cola, Samsung, McDonald's, Amazon a další zvučné jména organizací po celém světě. Tento obrázek mě obrovsky zaujal při jedné prezentaci. Tuším, že pan inženýr František Solár tuto fotografii někde získal. A tady, jak vidíte, že malíř, moskevský malíř v roce 1914 vymaloval Moskvu, kde by mohla vypadat v roce 2114. Ty lidé existují na tom světě, kteří mají vize, mají sílu ty své myšlenky dávat do reality. A my tady máme pana Junického. Jenom to, že pan Junický tuto dobu o 100 let předběhl. Jsme v roce 2014, kdy jsme začali budovat, prezentovat náš Skyway systém. No a jak by se vám líbilo bydlet i v dalším systému, který je pod značkou Skyway? Jsou to ekodomy, které jsou také budovány z obnovitelných zdrojů a i technologie je použitá tak, aby byla proti ochraně životního prostředí. Třeba tady na rozích této budovy tak jsou větrné turbíny, které pomáhají k vytvoření klimatu uvnitř této budovy. Speciální skla a další vymoženosti, které pan Junický nám po malých lžičkách dává vědět a dává ve známost. A my bychom měli jenom naslouchat a dávat ty správné informace, procházet velmi bedlivě a pečlivě těmi informacemi tak, abychom podpořili Skyway společnost v tom pozitivním výsledku a důsledku. Tady vidíte, že střešní plochy jsou ozeleněné, kde i v tomto prostoru bude umístěn speciální humus právě pro tu klimatizaci i pro ten dům, tak aby fungovala ta technologie uvnitř domu. A tady v roce 2016 existovalo, kdy já jsem se připojil v květnu, tak bylo 200 manažérů, designérů, inženýrů, ale v dnešní době je již kolem 900 vysoce kvalifikovaných lidí, kteří vědí, co Skyway je a také ho tvoří. A teď velmi pilně pracují na tom tak, aby v oblasti Šarža ve Spojených Emirátech vznikl ten náš první adresný projekt. My máme několik budov, technologické budovy, výrobní budovu, která jedna z dalších budov, která se postavila vedle této budovy. Už je na dnešním novém YouTube kanálu, tak je představeno další nové 10-minutové video z oblasti kanceláří, administrativy, představení, kdo co, jak dělá, na čem kdo pracuje a tak dále a tak dále. A vemte si, že my jsme tou součástí této změny. My napomáháme těmi investicemi do projektu tak, aby se ta technologie zhmotnila. A pan Junický nám připraví mnoho reálných věcí, aby byly představeny veřejnosti v co nejkratším čase. Z naší návštěvy v roce 2018, kde jsme se rozhodli jen tak s naší skupinou, tak jsme navštívili administrativní centrum. Přijala nás marketingová ředitelka, manželka pana Anatolie Junického, Naděžda Kosareva, kde jsme strávili půl hodinu v této velké kanceláři. Nacházejí se v tomto, řeknu, obchodním centru. Tady vidíte naši skupinu, kde jsme i po návštěvě v té administrativní budově, tak jsme se rozjeli i do té technologické budovy. A tento slide tady mám samozřejmě záměrně, je napojený na Spojené Emiráty. To, že z těch velkých jednání, které byly a probíhaly už od začátku minulého roku, tak vlastně jaké výhody zjistily Emiráty s tou naší dopravní strukturou Skyway. Je jich tady 12 těchto znaků a vlastně i tímto se rozhodla předání toho inovativního Skyway centra v Šarže ve Spojených Emirátech. Pak se udála další událost v únoru 2019, kdy byl sjezd vlád, vládní sjezd nebo summit, který se uskutečnil v Dubaji, kde se sjelo ze 140 zemí zástupců vládních organizací, mezinárodních organizací, v rámci vlastně představení inovativních technologií, nejen o naší Skyway technologii, ale i o dalších technologiích. Burj Khalifa, která je tou největší technologií ve stavebnictví a byla vlastně představena a zhmotněna v Dubaji, tak není to i jen tak, že tato budova je vyznačená na tomto obrázku a kde vedle ní stojí dva naše systémy Skyway technologie. A i to, že bych tady i ukázal na obrazovce, že tato jízdenka, která má tady, jako je na našem stroji, kde je RTA, což je, řeknu, společnost, která se stará o vývoj a zavedení dopravní infrastruktury v Dubaji, tak tato karta platí na 5 let, je dobíjecí, můžete ji použít na všechny dopravní veřejné prostředky i na taxíky. Můžete si ji doplnit svými financemi a používáte ji jak v metru, na monoreailu, v tramvaji a i v těch taxících. Takže to, což třeba tady jako v téhle nebo v jedné kartě mít 4 v jednom nebo 5 v jednom, tak jsou to ty nové technologie, které přicházejí mezi nás. Tak, jak jsem se zmínil, naše Skyway společnost zde bude mít městskou dopravní infrastrukturu, která bude po Dubaji pojmenována jako SkyPod, neboli v tom překladu Sky Lusk. A doprava vytvoří dopravní síť pro výškové budovy. To je to, co jsem tady říkal na tom slajdu před, kde ta Burj Khalifa není jen tak zobrazená s tou naší dopravní technologií. Tady je předseda vlády a viceprezident Spojených arabských emirátů, šejk Mohamed Al-Rashid. A tady na tomto obrázku je jeho syn Prince, který je na spousty sociálních sítí, hlavně na Instagramu, a představoval na jednom krátkém videu i naši Skyway technologii. A teď už bych přišel na naše zážitky v Dubaji, kde jsme byli od 7. do 13. 2019. Teď v květnu. A jelikož jsem to dělal dneska odpoledne, tak vidím, že mi tam chybí květen, neboli 5 číslo. Ale velice výstižný obrázek ze srdcem, které je asi tak, tuším, něco kolem do 10 metrů vysoké, a já jsem ho vyfotil v tom průřezu s Burj Khalifou. Musím říci, že to přinášelo hodně velké emoce i energii. Tady, jak vidíte na tomto obrázku, tak je zvýrazněna nová stavba, která je i představována na YouTube kanálech. Měla by se jmenovat Burj Jumeirah, a která by měla převyšovat 1200 metrů. Tady za námi je vodopád, kde jsou zvýrazněné lidi, kteří skákají vlastně z vodopádu dolů. Jinak tento vodopád se nachází v největším obchodním centru v Dubaji, Dubai Mall. Tady, jak vidíte mě, tak tady je Star Wars, jsou tam různé atrakce, které samozřejmě lidem připomínají i tu technologii v těchto filmových zážitcích, nebo já, že teď se ani neumím tak přesně vyjádřit, protože já řeknu tu televizi, opravdu jsem eliminoval v tom mém životě, a tak vlastně ta filmová kinematografie, která udává i ten technologický směr, jo, tak si vemte Pátý element, nebo od Spielberga ty různé filmy, které překonávají vlastně tu technologii, nebo Matrix, to si mi ani říkám, a to jsou tvůrci myšlenek, které se třeba zanedlouho i můžou zhmotnit. A takhle v tomto světě ten nezastavíme. Tady je náš zážitek z Burj Khalify, kde jsme se ocitli ve 125. patře z celkové výšky Khalify, tuším, že 828 metrů. A tady, jak vidíte, ty záběry, tady je ta nejúžasnější fontána, která je spuštěna vždycky v podvečer, tuším, že snad po hodinách se v různých muzikálech nebo v různém zpívání, a my jsme třeba nahráli 4-minutový shot se zpěvákem Bočelin. Tak a tady je potom při vstupu na tu kalifu také znázorněná stavba, kdy vlastně od roku 2004 až do roku 2010 vlastně běží její výstavba. No a tady už je naše inovativní Skyway centrum v Sharjah. Tady je naši investoři, něco kolem 80 lidí, kteří se teda sešli, tuším, že ze 30 zemí přijeli, a kde jsme teda byli pozváni do tohoto inovativního centra. Jinak my stojíme pod Pěrou, kde nám pan Junický právě sdělujete určité jak technické, tak i další věci, které jsou se stavbou spojeny. Tady vidíte ukotvovací podpěru, která se teď v tuto chvíli staví, to je na jedné straně, a tady od tohoto ukotvení tak je 100 metrů délky k této podpěře. Ta vede, tady je malinko vidět další podpěra, která je ve vzdálenosti 200 metrů, a za dášenkou po její pravé nebo na pravém rameni, tak tam je ta druhá strana ukotvovací podpěry. Jinak ono, dá se říct, není nic moc vidět na těch fotkách, protože samozřejmě je vytýčená cesta pro nás byla, a zde se pohybují pouze opravdu jenom pracovníci různých národností. Takže tady je i tak nějak z toho našeho pohledu vidět, že je přemístěný písek sem do této haldy, takže tam se, řeknu se, opravdu pracuje každý den. Tady vidíte tu cestu, my jsme se pohybovali jen po této cestě, tady vidíte kontejnery, které jsou pro ty pracovníky, a další věci. No, je tam vidět práce. Tady jsou poutací billboardy, které jsou na okraji toho inovativního centra. Tady je ten jeden malý billboard, který je při vstupu a při výjezdu do inovativního centra. Tady ten velký billboard se nachází na okraji veřejné komunikace, kde se opravdu pohybuje velké množství vozů, autobusů a dalších, a kde je vlastně spojeno ještě s další výstavbou v tomto inovativním centru. Vidíte tady moji maličkost, kde každý si samozřejmě s panem Junickým podával ruku, krátké pozdravení, uznání. Nejen panu Junickému, ale musím říct, že i velké uznání z jeho úst bylo vyřčeno na naší adresu, na společnost Skyway Capital, co vlastně my přinášíme panu Junickému. Bez nás, věřte tomu, tak jak on říká, a teď to i vidíme a cítíme, bez nás by tato doprava neexistovala. Neexistovala by. V pozadí vidíte už postavený ten ekodům. Tady je náš překladatel Norbert Olach, který je součástí i našeho školení, naší skupiny, našeho přátelství. Po pravici je Milan Trčka, kurátor z České republiky, a po jeho pravici je František Solár, což je jeden z ředitelů Skyway Capitalu a zodpovědný za Evropu. Tady dole máme Jošku Iléše, který je top expertem ve společnosti, dělá také technické webináře. Vedle něj je z Nigérie, ani si neumím teď vybavit jeho jméno, ale jsou to v podstatě dva experti, kteří se připojili, a teď mě poslouchejte, v roce 2014 do společnosti RSV, která byla tou první společností a mohla dávat podíly GTI společnosti, Global Transport Investmentu. Vedle něj je Joška Paučo, který je velmi velkým taky skalním skywayakem, a Milan Trčka další. Takže tady jsme, potom při odjezdu jsme dělali různé fotky. A vidíte tady teď tu realitu, tady dole, a nahoře vidíte, co se vlastně vytvoří z toho ekodomu. Tady vidíte kontejner a zároveň ty další tři traťové systémy, které budou po naší lehké pružné dopravě uvedeny dál v realitu, dál postaveny. Tak, jak bylo vyřčeno panem Junickým, všechny traťové systémy jsou vyrobeny. Teď už je jenom na to se samozřejmě do toho inovativního centra převíst, zhmotnit, zrealizovat. Velmi, velmi těžké je už díky klimatizačním podmínkám, které tam jsou, tak a i v rámci technické dokumentace, stavební dokumentace, které musí být v několika jazycích. Mentalita různých pracovníků je různá. Představte si, že přivezou beton do naší kotevní Podpěry a ti pracovníci, kteří tam jsou, tak do toho betonu hodí nějakou trubku, která tam nemá vůbec nic co dělat a která je, nebo jenom tak, jako chtěli vyplnit tento beton něčím, nějakým předmětem. Víte, co by to, pokud by tyto kontroly a vlastně nebyly, neexistovaly, tak jak by byla v podstatě naše, dá se říct, že pokud by bylo něco spuštěného takového a něco by se stalo, tak dá se říct, že by se mohlo být považováno jako za sabotáž. Jo? A oni tak jako řeknou, no nám nikdo neřekl, že by to tam nemohlo být. Jo, v tom betonu dáno. Co potom? Co by si pán Junický na této události, co by si mohl vzít? A zase by bylo vysvětlování a tak dále, tak dále. Věřte mi, že čím více jsme vidět, tím více přijde opačného tlaku. Je to jenom na nás, jak my vydržíme s tou trpělivostí a s tou pevnou vůlí dojít až do konce 15. etapy. Chtěli byste bydlet v takovýchto lineárních městech? Já určitě. Jen to, že třeba ta Dubaj, ano, je to světová výkladní skříň pro inovativní technologie, pro obrovský turismus. Oni to vědí, oni na to i hrají. Jo, že ta Dubaj bude kolébkou celosvětových inovativních technologií. Ono je úžasné se tam podívat, ale ve chvíli, kdy jsme přijeli sem do České republiky a viděli jsme ty listnaté stromy, tu zelen kolem nás, to, že ještě máme tuto přírodu kolem nás, tak věřte mi, že ta Dubaj, na práci, na obchod, na turismus, super, paráda. Ale to další v podstatě s takovým tím běžným životem. Já bych... Doma je doma. A tak, jak jsem se už minule zmiňoval, tak tady máme, což je novinka pro vás teď v tuto chvíli. Nevím, jestli to ještě někde běželo nebo se ukazovalo. nebo jestli to běží nebo neběží na sociálních stránkách. Takže tak, jak jsem se zmiňoval, náš Skyway Capital se bude transformovat do fondu, do světového fondu World Wide Fund EcoPlanet, který nám teď byl představen na tom školení, na konferenci v Dubaji, kde se etablujeme do tohoto fondu, do obchodního fondu, kde budeme vidět pro celý svět a samozřejmě tímto fondem zajišťovat adresné projekty. No, takže tady máte teď tuto chvíli novinku. A samozřejmě pojďme, budujme Skyway a zachraňme planetu. Ať je nás víc a víc, ať se nám žije lépe, ať i ostatním lidem se žije lépe, protože tady máme nástroj, máme tady šanci, příležitost se svést s něčím, co bude obsahovat 50% dopravní infrastruktury. V několika málo letech. Já mohu prostě jenom můj vlastní pocit, domněnka, že se to bude pohybovat mezi 10-20 lety. Pan Junický, když se s námi setkal, tak říkal, věřte tomu, že naše doprava se bude prodávat jako rohlíky na trhu. Že ve chvíli, kdy my spustíme tento první adresný projekt, kdy všichni uvidí, že to funguje, tak během jednoho jediného dne se podepíše mnoho, ale mnoho kontraktů. A za kým jiným stát, kdy já jsem se už rozhodl v roce 2016 v květnu, jenom podle papíru, jenom podle nějaké prostě papírové vizualizace. Nic nebylo, nic neexistovalo. A já jsem se rozhodl za tímto člověkem stát, protože ten člověk, který mi ho představil, tak mi řekl, ty 40-leté zkušenosti, patenty, vynálezy, všechno to za tím vším stojí, tak teď si vezměte, že by toto on jenom z vlastního srdce a z vlastního přesvědčení se něco stalo, že by jste své vědomosti, že by zahodil. Ale jeho, že ne úplně jiná víra. On má, a to nám řekl tady, v Dubaji, v Šarže, nám to řekl vlastně, co on Skywayem i prostě to je jeho dítě. A on by chtěl i v dalších letech pomoci své vesnici, tam, kde byl. Ta jeho vesnice byla, tuším, že říkal 10 kilometrů od Černobylu. Vy víte, co se stalo v Černobylu. A on stále s touto jeho rodnou vesnicí žije. A to opět nás, těch 80 lidí, jenom přesvědčilo o tom, že to je člověk velkého ducha. Takže za kým jiným stát, než za takovýmhle člověkem. Vždyť všichni, kteří věřili Bitcoinu, Amazonu, Alibabě, Nové železnici, McDonaldu, vždyť ti všichni i tam stáli za jedním člověkem. A my teď tady máme dalšího novodobýho člověka z 21. století, který přišel mezi nás a dal nám možnost, příležitost. Já vám děkuji za pozornost. Možná bych jenom v rámci toho, že já vždy mám u sebe, a i teď, tak jsme měli tuto brožuru, která byla, nebo je v angličtině, a kde jsme měli vždycky při jakékoliv schůzce nebo při jakémkoliv potkání v Dubaji, tak jsme o Skyway říkali. Pak jsme měli tuto brožuru sebou, kde jsme velmi, ale velmi rychle tuto Skyway technologii představili. Měli jsme sebou hned při ruce i tento materiál, jo, který je v angličtině. Vzali jsme si ho v angličtině velmi rychle, jsme ho představili taxikářům nebo nějaké servisní obsluze, tyto brožury. Tady je všechno. Tady jste v podstatě připraveni na to se zmínit o společnosti, mít něco v ruce a dát těm lidem na vědomost, že tady něco je, že můžou oni změnit něco na této planetě a že můžou i změnit svůj vlastní život. Jenom řeknu kapkou, jenom kapkou, investiční kapkou, tak, aby se propojili se společností Skyway. I já jsem v tom jednom obchodním domě, tak jsem takový, tak jak je ten Skyway a ten náš vlak, tak já vám tady ukážu. Já jsem mému vnukovi dvouletému, tak jsem koupil Highway Speed vlak. A mému tomu nejmenšímu vnukovi, tak jsem koupil také něco, abych jim něco přivezl. Takže já bych teď od této prezentace upustil a přešel bych na investiční možnost, která je, tak je to o tom, že se s lidmi opravdu bavíme o tom, že hele, podívejte se, máme tady tři možnosti z naší Skyway společností. Morální, to, že už o ní víme, máme velmi krátké vědomosti o tom. Pak je tady ale i ta finanční příležitost. Mně už je tady teplo, takže já už si to... Je tady i ta finanční příležitost. A můžeme přejít i k aktivní spolupráci. A když si představíte, že tady jsou obrovské společnosti, které nastupovaly na ten světový trh s nějakým aktivem, s nějakým základem a po, dejme tomu, 16 letech z $10 vstupu jste mohl mít 100 tisíc, nebo oni... Mohli jsme mít, ano, mohli jsme mít. Protože mě o těchto společnostech a těchto vědomostech a informacích nevíme. Žádný bankéř ani žádný finanční poradce vám tuto možnost nenabídne, nedá. To, že existují společnosti nebo rozjeté startupové společnosti, jako jsme my, a že do ní můžete vložit nějakou minimální částku se zhodnocením, já nevím, do 5 let, do 10 let, s takovouhle částkou, no vždyť a můžete chodit přitom do té práce, samozřejmě vydělávat na ty zážitky, prožitky, ale určité procento z vašich vydělaných peněz, tak se zajistěte na jakékoliv burze nebo na jakékoliv startupové společnosti nějakým vkladem. Ale tady jsme nebyli. Alespoň nikdo z nás, co já znám, tak v těchto společnostech jsme prostě nebyli. No a za těma společnostma taky stají jenom jedinci. Tady Apple, za Facebookem, za Alibabou, za Googlem stojí lidi. A za naší společností stojí Anatolij Eduardovič Junický. Bude se o něm psát, už se o něm píše. Musíme projít jenom tou startupovou fází. A jaké jsou ty investiční možnosti? No, od roku právě 2016, tak tady plyne speciální nabídka, která se přelívá už z několika etap. Teď jsme ve 13. etapě /2. Připravuje se, neřeknu vám kdy, jaký termín, nebo nějaký týden nebo měsíc, tak přejdeme do 13/3. Ale tato speciální nabídka je pouze, a to pozor, je pouze jenom v té dané etapě. To znamená, že i 13/2 je braná jako etapa. Je to speciální balík, který má vklady 3x po $1000. Je nutné tady v této oblasti pod tím vyřídit, tak si přečíst velmi, velmi pozorně tyto podmínky tohoto nákupu. Pak zde máme prémiové investiční balíky. No, musím říct, že máme informaci, že za akce jubilejní balíčky 70, které byly k jubileu pana Junického a byly platné pouze na 10 dnů, cca tuším, že na 10 dnů, tak se vybralo asi cirka 13 milionů dolarů. A teď zase mě poslouchejte dobře, z toho bylo 8 milionů dolarů, které plynuly z Vietnamu. Mohli bychom se od těchto obchodníků opravdu velmi učit. Ale jak vidíte, tak ty speciální nabídky a prémiové nabídky jsou. Můžeme si koupit ještě milionové podíly, anebo právnické firmy si můžou podle těchto investičních balíků zakoupit milionové podíly. Máme tady investiční balíčky i na splátky, proto jsme lidové investování. Proto máme ten crowdfunding, proto jdeme mezi i ty supermarkety, kde sedí ty ženy, muži na 12 hodin za 10 000 plat nebo 20 000 plat. V eurech to tuším je asi tak 300–400 €. Ale co tady co oni tady mohou získat? Dejte jim tu možnost a příležitost, že za $1000, za 24 000, které si ještě oni můžou na 10 měsíců, si mohou rozdělit a získat tak 36 000 emitovaných uzavřených podílů startupové společnosti, které jsou zálohou na budoucí akcie. A tato hodnota, po mých 16 letech, kdy já jsem zrušil penzijní fond s měsíčním vstupem, tuším, že asi 1200 Kč, tak mě dala banka z penzijního fondu 160 000 Kč za 15 let. A vy tady, prostě tyto hodnoty, tady budou naplněny 2, 3, 4 roky a poběží ještě stále a stále výš. Máme tady i pro opravdový finanční znalce, tak tady máme i 15 $ vstup do Skyway společnosti. Pokud by opravdu jako nad touto technologií měli nějaký jiný názor, než máme my teď v tuto chvíli, tak jim můžete ukázat i ten 300 Kč vstup do společnosti se získáním 220 podílů. Ale jak víte, podíl, který byl prodán, tuším, že v Appleu, který měl taky nějaký minimální objem, tak z té minimální částky je miliardový zisk. Jaké máme garance? Máme výhody, jistoty a zajištění. Společnost má ohodnocené aktivum s vyhlídkou na 10 let a veškeré technologie, patenty a vynálezy, které pan Junický dal do ohodnocení společnosti, tak se vyšplhaly na 400 miliard dolarů, 800 milionů. 400 miliard dolarů je hodnota této společnosti. V roce 2013 tato hodnota se převrátila na aktivum a byla zalistována, zaregistrována pod ISINem společnosti jako Unisky Corporation. Dostáváme se do registru. Po zaplacení našich podílů, tak se dostáváme do registru vlastníků podílů společnosti Euroasian Skyway Holding, která je v souladu s britským právem. Pokud ale jste zaslali finance do společnosti a ještě jste neudělali žádný vklad, tak tyto peníze vám se mohou vrátit z vašeho účtu na váš osobní účet. V dnešní době je zapojeno téměř 400 tisíc aktivních investorů z více jak 200 zemí světa. A jak to funguje u nás? Jak vaše investice jsou prováděny? My jsme zde jako investoři, je zde Skyway Capital jako obchodní společnost. Přes naší obchodní společnost plynou investice do inženýrského holdingu, do inženýringu GTI, to je jako kdyby jsme dávali finance tady do Škoda Mladá Boleslav, do vývoje. A tento GTI má na starosti vývoj, výrobu, zkoušky a pozor, propagace je prostřednictvím nás. Žádné procento není dáváno nikam jinam do marketingu, ale je dáváno do naší propagace, do naší energie, tak, aby jsme my propagovali správně, průhledně Skyway společnost s těmi správnými informacemi, z hlavních zdrojů, které máme, a máme je dostupné a jsou dostupné již ve více než 20 jazykových mutacích. A z této společnosti GTI vypadává už technologie výroba. Tady je velmi krátce popsáno, že Global Transport Investment a její vlastnictví společnosti je v hodnotě, jak jsem se zmínil, 400 miliard dolarů. GTI spolupracuje pouze s právnickými osobami. Společnost byla založena pod britským právem na Panenských ostrovech a vytvořila tak nejpříznivější podmínky pro investory. Vemte si, že pár lidí má několika milionové podíly, z kterých budou plynout nemalé dividendy, nemalé zisky, a jak byste si přáli být na nějaké veřejné listině, že vlastníte, jste spoluvlastníkem společnosti, která vytváří 50% dopravního průmyslu. Tak já bych teda... My to víme. Vy, co jste tady, tak to víme. Co nám nabízí společnost Skyway? Buď jsme akcionáři společnosti, dostáváme se do registru akcionářů, nebo můžeme se stát věřiteli s tím, že dáme vklad a za 3 roky dostaneme určité procento zhodnocení plus vklad zpátky. A co už teď nyní se provádí a je několik adresných projektů, je rozplánováno a vlastně i tím začíná, i tou šarží začíná určitá kapitalizace nebo výška kapitalizace nebo začlenění už. Já teď nedokážu, jako já, obchodník, investor, přesně říci, jak ta kapitalizace, nebo co je pod tou kapitalizací myšleno, ale Bylo to vysloveno i z úst pana Junického tady zde v Šarži pro nás, že už kapitalizace probíhá. Tak máme tady tyto tři možnosti. A ty naše rozhodnutí, které jsou při těch našich schůzkách a setkávání, prosím vás, zaujímejte se o lidi při těch schůzkách. Zajímejte se o tom, kde jsou jejich cíle, kde jsou jejich slabosti, kde oni potřebují něco vyřešit v danou chvíli, nebo ta daná chvíle může trvat i díl a vy můžete se Skyway společností mnoho, ale mnoho vyřešit. Ale nejen samozřejmě ty pro lidi z mladší generace, ale jsou tady i mezi náma i ta starší generace. Co nám může vytvořit balíček za $1000 s částkou 24 000 korun, kterou si ještě můžeme rozdělit na podle dolarového kurzu na 10 splátek. Máme ve konvertabilní smlouvě napsáno, že společnost garantuje $1. I o tom mluvil pan Junický tady v Šarži. Že teď měli jsme diskont 1:10 000. Byl i diskont 1:50. Teď máme diskont 1:30. A dojdeme i na diskont 1:1. To, co právě máme v té smlouvě napsáno. Ale z $1000 máme $36 000, v přepočtu 800 000 korun. Stačilo by to na pokrytí vysoké školy na 5 let? Nebo péče o staré rodiče? Nebo si zajištění nějaké podnikatelské činnosti? Věřím, že by to stačilo. No a co nám vyřeší balíček za $5000, kde získáváme 235 000 podílů? Celoživotní dividendy, dědičné dividendy, pokrytí studia opět vysoké školy, pokrytí pečovatelské služby, bez úvěru, bez podnikatelského úvěru a bez hypotéky vstoupit do života. Já jsem tady mému dvouletému vnukovi tady koupil vláček, který mu přiveze. Věřím, že mu přiveze tu hojnost do jeho života. A za těch, řeknu teď, 15 let bych se chtěl dožít toho, že mi řekne: dědečku, ty jsi u tohoto byl? Ty jsi to vytvořil, ty jsi dal, ty jsi věřil. A podívej, kde jsem já a kde jsi ty, kde jsme společně. Je to o tom rozhodnutí. A ta aktivní spolupráce, ano, i v práci získáváte odměny. Mám té životní zkušenosti ve Škoda Mladá Boleslav. Máme ty odměny. 13. plat, 14. plat, za něco. Ano, za výrobu těchto vozů. Tady, které chrlí Škodovka a automobilový průmysl na té silnice, které se chrlí stále víc a víc. Nebo možná ve stejné množství, ale ty nové auta už díl vydrží. Takže se to stále kupí a kupí. A my tady máme možnost spolupráce s naší společností Skyway Capital. Dostat se na nějakou úroveň. Vždyť i v té Škodovce jsou supervizoři, koordinátoři, servisní technici. A my jsme v této společnosti s názvem nějaký lídr. a další program partnerský, který vytváří určité stupně. Ale tady můžete jít nahoru. Ano, Škoda Mladá Boleslav mi umožnila vzdělání. Ale i tady Skyway Capital umožňuje vzdělání. A věřte mi, že ta sdílená ekonomika všude jinde ve světě existuje a funguje na reálných číslech, na reálných faktech. Jenom to, že Česká republika tady měla nějaké neblahé zkušenosti s přímým doporučováním nebo s přímým marketingem. Ale jak je to možné, že jsme měli tu špatnou zkušenost, když tady v České republice existuje úžasný člověk, který z Německa jsem přivedl síťový marketing a udělal tady z něj gigantické impérium. Je to inženýr Aleš Buksa, který je lídrem společnosti LR. A my teď tady máme Skyway, máme tady pana Junického, máme tady Františka Solára, který přivedl ze Slovenska sem do České republiky přes několik lidí, kterým jsme vděční za to, že jsme součástí této gigantické firmy. To bylo tak nakonec těch pár mých myšlenek a úvah v tom, že máme spousty věcí, které nás provázejí každý den. Každý den se učíme, každý den se setkáváme s novými a s novými lidmi. Ale můžeme i jít naproti, se setkávat, dávat tu možnost a příležitost dalším a dalším lidem. Takže já bych vám poděkoval za pozornost této druhé části, finanční části o tom, jak můžeme vyvinout aktivní spolupráci se Skyway Capital. Já vám děkuju za pozornost, přeju vám příjemný večer. My se právě jdeme balit, protože odjíždíme na dvoudenní team building. Jo a ještě, pozor, ještě jsem zapomněl, na závěr, možná, že jsem to měl, ale vyslovuju to až teď, věci se dějí tak, jak mají, ve správný čas. 2.6. je připravovaná sešlost VIP investorů, kde bude obsah této schůzky, tohoto meetingu o Dubaji, to, co se teď jsme zažili v Dubaji, a bude tam další akce, která ještě nemáme tak jako dobře, ještě úplně dopilovanou, ale bude to pojmenována, bude v tom obsahu slova 100 dní, akce na 100 dní. Do Ecofestu, který bude někdy druhé v polovině srpna, tak jsme došli k závěru, že máme tady ještě dost práce na tom, aby jsme mohli připojit ještě další nové klienty do společnosti, a máme na to do Ecofestu ještě cirka asi tak 100 dní. Takže akce 100 dní, která bude přednesena někde, upřesněná 2.6. Dáme určitě vědět. Takže se mějte se moc krásně, fajn, přeju vám prima večer. A stroj Skyway, spasaj planetu. Budujme Skyway a zachraňme planetu. Mějte se moc hezky, ahoj, papá, vypínám nahrávání.